Tak dobrý den, dneska si ukážeme přípravu konzomé. A co to konzomé je, takže jedná se vlastně o vývar, který je zesílený pomocí mletého masa a vyčištění pomocí bílků. Probereme si tady suroviny. Máme tady mleté hovězí maso, hovězí vývar, bílky na vyčištění, zeleninu jako mrkev, řepíkatý celer, a rajčata, my máme nudle, maso z vývaru a znovu mrkev, to už máme potom na servírování dané polévky a na dochucení sůl a pepř. Začneme tak, že si nejdříve rozšleháme bílky do polotuha. Bílky a můžeme začít šlehat. Hotový sníh je akorát. Dáme si ho. Tak, jak máme hotové bílky, si můžeme vzít hrnec, přendat do toho naše mleté maso. Přidat bílky. Dobré je taky říci, že tento proces zesílení a vyčištění pomocí bílku můžeme dělat i jednotlivě. To znamená, když je vývar jenom zakalený, tak si ho jenom vyčistíme pomocí bílku. Naopak, když je slabý, tak přidáme jenom mleté maso a jenom si ho zesílíme, jak potřebujeme. Teďka přidáme naši mrkev. Zapíkatý celer. A rajčata. Rajčata jsou bez jadírek, krémno nasekaná a zamícháme. Lehce to promícháme, nemícháme to hodně, aby jsme zase nerozbili ten sníh. Tohle si myslím, že to stačí. Teď zalejeme studeným vychladlým vývarem. Můžeme pozvolna přivést varu. Tak, minule už máme hotové, maso taky a nyní si uvaříme naši zeleninu. A vodu můžeme trochu osolit, aby mrkev měla chuť. Než ještě přivedeme k varu, tak lehce zamícháme. Se nám to pomíchalo všude. A když máme zeleninu vařenou, nemáme ji vařenou úplně do měka, ale lehce na zkus, tak scedíme. Dáme do studené vody, aby jsme schladili a zakončili proces vaření. Ve chvíli, kdy už se nám vývar prohřál a začne nám to jakoby bublat, uvidíme vlastně, jak ten bílek začíná šednout, tak v prostředku uděláme díru, aby se v té díře mohl ten vývar probublávat a čistit se. Nyní snížíme na nízkou teplotu a vaříme ještě tak hodinu až hodinu a půl. Po hodině vaření máme takovýhle výsledek. Vidíme, že ten bílek, ten povrch se nám trošku snížil, srazil. A teďka pomocí nabíračky to vyberu. Ještě připomínám, že jsme teda s tím vývarem, s tou polivkou v tom procesu
procesu vůbec nemíchali, aby jsme neměli ten vývar obráceně kalný. Zbytek přesedíme přes síto s ubrouskem, máme ubrousek, může se použít i plátínka. Co máme připravené, v tu chvíli dochutíme solí a pepřem. Opravdu doporučuji si to vyzkoušet například doma, to je úplně něco jiného než klasický vývar, který známe. Můžeme začít podávat, takže já si dám prostředka tuhle. Tohle mrkev, pojďte. Veselý. Tady pátky toho masa. Vývalu. Můžeme přejít. Tak a nyní si řekneme otázky pro naše žáky. První otázka, čím můžeme vývar čistit? Za druhé, jak dlouho konzomé provážíme? Za poslední, čím můžeme zesílit vývar?